Pokud se chystáte na prázdniny do Vítkova, máme pro vás dobrou zprávu. Do provozu totiž byla uvedena úplně nová silnice, která je bezpečnější a samozřejmě i rychlejší než původní komunikace. Značnou část stavby hradila Evropská unie. Loni v listopadu byla uzavřena silnice mezi Vítkovem a Větřkovicemi, čímž odstartovala její rozsáhlá rekonstrukce. Přesněji by se ale mělo říci, že až tak úplně o opravu nešlo. Stará cesta byla totiž úplně odstraněna a na jejím místě vybudovali stavebníci zcela novou silnici. Jednak se změnily parametry, poloměry, co se týká zatáček, jednak se trošku i výškově upravila tato cesta a navíc, co je asi nejdůležitější, rozšířila se na 8,5 metru. To znamená, dneska tady máme skutečně moderní 4-kilometrový úsek komunikace. Projekt za asi 93 milionů korun byl hrazen z 85% z regionálního operačního programu NUTS 2 Moravskoslezsko. Zbylých 15% uhradil krajský úřad ze svého rozpočtu. Je to cesta, která je bezpečnější nejen tedy pro řidiče, ale i pro chodce a cyklisty, kteří ji využívají. Lidé se už na novou silnici velmi těšili. Podařilo se to a je to bezvadné. No. Je to zkrátka obrovská na Opavu. Pěkné provedení, ovšem zdá se mi, že je to trochu omezení bytů. Neškodilo, aspoň na 40. V letošním roce je naplánováno ještě několik významných oprav silnic. V nejbližší době to bude například rekonstrukce Mariánskohorské ulice v Ostravě, která začne už v příštím týdnu. Tomáš Kořistka, Televize Polar.